minulém díle jste viděli. Jsem si to mohl myslet, že na mě bafne. Vesměs easy, jaká stačilo počkat. Tady se mi to vůbec nelíbí, ta kurva. Ježiši Kriste. Ty vole. Já myslím, že ještě daleko. Dělej ne! Tykej! Shit. Oh. Wow. On je všude, ty vole. On je prostě všude. Píporán, píporán. Blíží se. What? Rychle, co to nešlo? A já jsem měl pocit, že to prostě zvládám, ty vole, jak nejrychleji to jde. A ono hovno. Joha, už vím, já jsem tu páku dal asi na druhou stranu. Pápa! Příští zastávka. Kobylisi. Jauký brzdy, tyhle. Kiki si půjde pro jídlo, rozsvítí a bude tam stát Slenderman. To bych se zesral i já, když já bych po něm házel všechno po ruce. A já mám pocit, na Slendermana se nesmíš dívat, ne? Jsem si natlouk prdel. Nebude tady žene. Tu ránu by ti vyplo a čuměl by si na něj, jak bys měl nasráno v nohavici. No. Neříkám, že ne. Jsem tu, jak jsem svému pejskovi dala mňamku a otočil jsem se k ní. A za mnou zvuky, jako kdyby někdo něco otevíral. Hned jsem volala kámošce a potom přišel bratr, který mi řekl, že si ještě půjde pro kebab. A já na ní, že nikam nechoď, vole.
ta dnešní mládež je tak posraná, to je strašné. Oh fuck. I ty bys se posral? Mně nevadí bejt sám doma. Oufa, ne! Ty vole, ten je všude, tady ten typoň. Co mám dělat? Co mám dělat? Hej kámo, WTF? To nic, mě minulý týden v noci zbudilo, jak mi pes skočil na postel, akorát je už rok mrtvý. Tyve, money ty vole, to se mi nelíbí takovýhle historky. To funguje. Já jsem rád sám doma, a to ještě si tu chodím pod mě. Vždyť jo, že jo. Už chcípni, vole, už chcípni. Děkuju. Ty vole, on fakt chcípnul. Hele, já nemám žádnou čapku. Moment. Budu mít kebab, ale to znamená, že bratr zase půjde pryč. Zvuk budíku už jsem už dlouho neslyšela. Jak je to možný, ty brďo? Já denně slyším tak 2 až 3. No, no! Oh. Budík na 5 a budím se kolem 4:30, aha. Zajímavý. 2 až 3, já jich mám natočených 15 a neslyším ani jeden. No tak to už asi, to je úplně jiný level už. Já mám jen jeden, obdivuji lidi, co dokážou vstát na první budík. Moment, proč chodím furt dokola? Bomby, díky, že mě obdivuješ. No, obdivuju prostě, že dokážete vstát. Na první budí. Do prdele. What?
Hej, čete, tady je něco velmi špatně. Já dělám asi něco blbě. Tady je něco šp... A taky neví jako já, no já myslel nejdřív, než mi došlo, že chodím furt do kolečka. Tak to chvilku trvalo, ale... Tady jsou dvoje dveře. Tak co mám kurva dělat? Mám jako jedny zavřít? Myslí, jak... Myslím, jsou tady... Jsou tady fialové dveře, vole, dvoje, no, tak mám myslet, vole, no. Věř mi, že já se pokouším myslet. Já už možná vím. Jo, poslouchej. Už mi to došlo. Taky jsem se motala, než jsem na to přišla. Já jsem rád, že postupuji stejně jako vy, jo. Já jsem trošku frustrovaný. OK. To bychom měli. No ty pičo, tady je dveří. Do pytle, já koukal do chatu a spadl se, ty vole. Dobrý, znova a lépe. Já jsem prostě necítila, že chodím, jako kdybych byla vzduch. Nevím, čete, co to používáte za prášky, ale já myslím, že byste je měli vysadit. Moment, a můžu to přeskočit jako. Ukosolvan, prosím. No nevypadá tohle, rozhodně ne u Kiki teda. Moment, tak když tady slyším hudbu. Jo, já jsem debil. Dobrý. Tak. Tak. Já užívám vitamíny C, D a B. Chceš si říct, že to jsou vitamíny? Už jsem na to přišel, čete, už je to pohoda. Ano, ale tohle se mi stalo asi před rokem. Vám se dějou divné věci. Aha! Oho!
Já jsem kámoš. Six je zpátky, no, trošičku v jiný podobě, než jsem myslel. Na, vyměníme. Vem si kachničku. Vem si kachničku. Vem si tu kachničku. Trošku nám povyrostla, no. A co s tím mám dělat jako? Kladívko, dobrý. Jo, tak už si vzpomínám, tohle jsem už viděl a pak, že tu hru neznám, no vidíš to. Oh shit, to nevím, jestli jsem měl dělat. Tyhle, že jsem vám něco řekla, teď mě má každý za dementa. Ale zpátky. Oh, tohle bylo těsný. Tohle bylo těsný, ty vole. To je fakt, no my máme kult, ne klub, my máme kult. Kult svatého Máselníka. Tuhle sekeru potřebuju. Jednoduše řečeno, že jsem nevnímala sebe sama. Aha, jo takhle. Hej, ona mě tref... To je svině. Dobrý, ale už jim jak na ní. Čím jak na tebe. A bum! Do píči vedle. Já se netrefím, ty vole. Yes! Na potřetí. Ježiš, takovouhle tmu mám rád, když nevidím nic okolo sebe. Do třetice všeho zlého, teda dobrého. No a vyšlo to. Ah.
Já, prosím, prosím, ať už je to... Ať už je to za mnou. Další dveře, paráda. Kurva. Ty vole. Yes, ty vole. Jsem dobrý. To bude, už to bude. Ne, moje. Tak co, happy end? Happy end? Joha, na druhou stranu. Já nestíhám! Shit! Tahej, vytáhni mě. To je svině. Proč mám pocit, že jsem ve střevech, ty vole, nebo... Tak
Tak tohle je pěkně nechutný. Stefe? Někdo vysvětlit, co se tady děje? Na počátku byla židle. Ty vás z něj vyroste ten dlouhán, ne? Dobrá práce, kamaráde. Já ti to nevysvětlím, na to, abych to chápal, pravděpodobně nemám mozkové buňky. Jsme asi dva, hele. Já to věděl!